Teď jsem viděl obálku časopisu Reflex, musím říct, že mě ohromně zaujala, prezident Podržtaška. Ten člověk ještě ani nebyl jmenován do své funkce, možná se ani nebyl podívat do své nové kanceláře, ale Reflex už ví, jakým způsobem vykonává svou funkci. To je, jako kdyby tobě někdo řekl po úspěšném pracovním pohovoru, že tu svou novou práci v této nové firmě vykonáváš fakt na nic. Tak nevím, jestli jsem jediný, komu to přijde zvláštní, nebo jestli jsme si na to tak jako zvykli, na tento typ informací. No a proč o tom mluvím? V souvislosti s tímto kanálem, který rozhodně není politický, ale věnuje se tomu, jak žít šťastný, pohodový, láskyplný život, je to, že ve výsledku všechno je o pozornosti, o tom, kam jde naše pozornost. Jestli jde do nitra, takovému stišení, k sebepoznání, což je cesta, která nás vede ve výsledku k pohodě a radosti, no nebo jestli si ji necháme rozbombardovávat takovýma manipulativníma kravinama. Volba je na každém z nás.